Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u našeho nového let's play, i když toho nového let's play bych spíše řekl jen tak v úvozovkách, na hru Alan's Wake American Nightmare. Je to vlastně poslední takové větší DLCčko k Alánkovi a tím pádem bychom i uzavřeli naší Alan Wake sérii. Já nevím, říkám, je to jakoby samostatná hra na Steamu, ale já bych to prostě pojal jako takové větší DLCčko, určitě uvidíte sami. Dáme si příběhový režim a dáme si to samozřejmě od začátku a na normální a uvidíme, co nás bude čekat. Já vám tedy přeju příjemné sledování u hry Alan's Wake American Nightmare. The man before you is a champion of light. He is part of a conflict between darkness and light that is both ancient and eternal. He is chasing a dangerous quarry, the herald of darkness. His evil doppelganger, known only as Mr. Scratch. Maybe. But what are you gonna do then? By then, I'll have had my hands on everything you love. The man has been brutally spat out from the darkness that surrounds the shores of our reality. He has come to fight a decisive battle in Night Springs. Takže vidíte, že už jsme teda ve hře a opět jdeme za Alanka. Můžete si všimnout menší změny v grafice, protože tady ta hra, nebo respektive této DLCčko bylo vydané až chvíli teda po hlavním příběhu a oproti teda hlavnímu příběhu je trošku jiná grafika i trošku jiný interface a viděli jste teda v intru, kde jsme se setkali s panem Škrabákem, který byl trošku změněný teda v hlavním příběhu, ale tady hraje o dost větší roli. No, uvidíte sami. Takže vezmeme si té baterku, samozřejmě naši první zbraň. Samozřejmě temnota nás nemá moc ráda. Takže to taky, když ji musíme pomalu pěkně ničit. Vidíte, že je prostě i Alan oblečený i jinak. Je takový typický americký oblečení, když bych to tak měl říct. Tak, tady sebereme si naši zbraň, máte pistoli oproti revolveru. Což je trošku změna, je tady větší taková variace zbraní, které tady můžeme sebrat. Což je super. A vidíte, že oni... Mně přijde, že ty nepřátelé vydrží i jako trošku míň, když se po nich takhle svítí, tak ta temnota z nich rychleji mizí. A další změna, co tady je, že se to, když někam budu rychleji mířit to baterku, vidíte, jak mi to ubývá, ta baterka, pustím to a během chviličky se doplní. To nevím, jestli je moc dobrý jako tohle. Jasný proběh... viděli jste to teď, jak prostě jsem proběhl jen tak texturou, OK. In another life, the man was a writer.
He still practices that art, forging weapons of war out of ideas. But the violent currents that brought him here have scattered the pages he has written. OK. Samozřejmě to je také stránky. Jsou tady jo, stránky rukopisů tady. Vidíte, já už je teda mám pozbírané, ale někdy mi teda chybí jedna. Barry a staří bohové. Určitě to asi pravděpodobně uděláme tak jako předtím. Jako jsme to dělali v Alánkovi. Necháme se samozřejmě všechny přečíst potom. A třeba se nám povede ještě nalézt někde tu jednu stránku. V této části. Tak, tady nic, OK. The lights of the motel promise safety. The man senses that the solution to his predicament begins there. OK. Takže musíme se teda dostat k motelu. Somewhere within the earth, space itself has been pierced, and from dark depths runs a steady flow of monsters. The man recognizes the hand of his evil double in this. He knows he must put an end to this madness. Ajaj. No tak utíkej, ale nedělej. Potřebuji lepší zbraň a ty věci, které tam jsou. Někdy je nejlepším řešením vzít nohy na ramena. Na jasně osvětlených místech budeš před nepřáteli v bezpečí. Ano, to je pravda. Proto utíkám. A mně přijde, že ten Alan tady může díl sprintovat proti hlavnímu příběhu. Nevím, myslím si to jenom. Tak, tady máme další zbraň a tím je opakovací brokovnice. To je pravda, no. Tak, papá kluci. A vidíte, jak jim to pěkně ubírá. A my si můžeme dostat v klidu sem do motelu teda. Bezpečné místo tvořené kuželem světla ti obnoví zdraví, pochopitelně. A je to spíš udělané kvůli tomu, kdo nehrál hlavní příběh, tak aby věděl, jak máte tu hru ovládat. Tak. A ještě tam než půjdu tam, kam máme, tak se jenom tady takhle okolo podívám. Protože někde ta zatracená stránka musí být schovaná, tyjo, ale já nevím, kde je prostě. Tak, tam se si můžete všimnout zase rádia klasického pro Alana, tak si to poslechneme. Hey, any of you guys remember Old Gods of Asgard? Man, I actually saw them twice back in the 70s. I was just a kid then, but my dad worked at this club, and he'd sneak me in to see bands all the time. You know how it is. Talk about an education. Anyway, great band, couple of great albums, solid fan base, and then they kind of dropped off the face of the earth. Well, now, almost 4 decades later, they're making a comeback. And let me tell you, these boys have seen a lot of road. They're some serious rock and roll veterans, because they weren't too young even back in the day. Well, now I've got Odin and Tor Anderson, 2 of the original Old Gods, in the studio with me, along with their manager, Barry Wheeler. Nice to have you guys here. Oh, hey, it's great to be here, Eddie. Yeah, hey. Hello! Now, boys, let me just come out and say this, all right? Spring chickens, you ain't. I mean, you guys, you make the Stones look young. You're only as old as you feel. Who you calling old? Now, your last album was 1978's In the Valley of My Shadow. And then you stopped playing altogether after that. Why? And what made you do a comeback after all this time? Well, it was a sad thing. See, the original bass player for Old Gods, Fat Bob Balder, passed away in... Leukemia! Bob had leukemia, poor bastard. Yeah, after that, we didn't feel like playing no more. Long story short, I ran into these guys up in Washington, and it was obvious to me that they still got it. So I figured, hey, let's make some music, right? And they went for it. Now, Barry, you were a literary agent before this, right? Uh-huh. Yeah, and you were very successful. You represented Alan Wake, I believe, who disappeared under mysterious... Yeah, that's... Hey, I just want to talk about Old Gods tonight. Is that cool? Can we do that? Oh, yeah, sure. Listen, why don't we take a little break, and then later on in the program, we'll hear the new Old Gods single. Stay tuned, folks. Well, at least Barry landed on his feet. OK, takže, jak jsem mohli slyšet, mluvili tam o tom comebacku bratří Andersonů. A kdo samozřejmě jiným jim může dát manažera než Barry Wheeler, protože
z nás už peníze dostat nemůže, takže jediné, co mu zbývalo, dělat ty manažera těmhle dvou šaškům, kteří se po tolika letech vrátili. Tak, teď je najít to, co jsem hledal. Je to není? Tak musíme prozkoumat ty garáže, ale ještě než se tam vydáme. Jo, to je ono. Co tam je za zbraň? OK, takže tady, aby jsme získali takové ty lepší zbraně, tak musíme právě sbírat ty rukopisy. Co se mi přijde jako taková dobrá věc, protože je to taková motivace hledat ty rukopisy a sbírat je. Samozřejmě si to odemkneme. A vezmeme si teda místo té pistole uzinu. I guess it's about time I went full auto. Hello? Hey, it's you. There. You remember me, right? Emma? Emma Sloan? I think you might have something that belongs to me. Really? A typewritten page? Oh, yeah, that's weird. I did find a page like that. I don't even know where it came from. It was all this weird stuff about the oil derrick and a satellite. Yes, that's what I'm looking for. Oh, well, I don't know how you knew I had it, but I guess it's yours. Listen, what's this all about? There are these really creepy guys hanging around the oil derricks. There's something really weird about them. They're dangerous. I'm gonna deal with them. Try to stay out of their sight, okay? And stay in the light. They hate the light. Just to be clear, you should know that we haven't actually met before. Sure we have, Mr. Wake. Remember you stayed at the motel here. No, the guy you're talking about just looks like me, even if he uses my name. He's behind all this trouble. Oh, I thought, now that you mention it, I guess your aura looks a lot nicer than his, actually. I'm very sensitive to things like that. There's a bunch of stuff I need to find. The things mentioned on that page? Well, there's a lot of old crap lying around this place. Great, thanks. I think you should be able to find everything, except the satellite, obviously. Are you gonna tell me what this is? I don't think that'd go over too well. Why don't you let me be the judge of that? Fine. The page is a formula for rewriting reality. Either I use it to close a strange portal to a place that isn't in our world, or shadowy serial killer monster things keep pouring out of there. Yeah, you were right the first time. You can think what you want about me, but there's still bad guys around. Be careful. Well, you might be nuts, but I've seen the way they move, the way they look. I'll buy that. They're called Taken. They aren't really human. Not anymore. And they're climbing out of the oil well? What, do they have secret headquarters down there, or...? No, that's just where the point of connection is. It's a hole that leads to... well, it's a really nasty place. That's why I need to close it. And the guy who looks like you opened it, because he was hanging around the oil field before. He gets around, unfortunately. Thanks for helping me. Oh, I wish I thought you were just a nutcase. Actually, I kind of expected you to. Me too. But I feel like this is how it's supposed to go. Isn't that weird? Not really. I get that a lot in my line of work. What do you do anyway? I'm a writer. Obviously. What was that you said about my aura? Oh, I'm very spiritual, you know. I can see auras, but I only use it for healing and helping people. I'm like a wise woman, you know? I give people insight and advice. Look, just because I say crazy things doesn't mean I believe everything. Don't be like that. Maybe you should take a few crystals with you if you're going out there. It might be dangerous. They soothe your energies and focus your mind. It's fantastic. And they help me take out the bad guys? Oh, well, no, not as such. Yeah, okay. I think I'm... Or I have some wonderfully potent herbal detox suppositories. Yeah, I'm good. I'm good. Tak, konečně po tom dlouhém rozhovoru jsme se teda dozvěděli, že za vším tímhle s tím stojí teda ten náš dvojník, pan Škrabák. A my teda musíme najít 3 předměty pro... No tak. It is a weapon of his own design, custom engineered to destroy the dark portal. If he recreates the conditions of the page, a great power will be unleashed. Jak jsem tak chtěl říct, že musíme teda najít nějaké předměty, aby jsme teda přepsali realitu. A
pak budeme moci jít teda dále k tomu ropnému vrtu, kde jsme byli před chvíli. Na minimapě v levém horním rohu obrazovky vidíš pozici aktuálního úkolu ikonami. Ikonkami jsou zde také znázorněny krabice s municí a bezpečná místa. Blikající otazník označuje místo, kde je skrytá stránka rukopisu. Ano, tady jsou i skryté stránky rukopisu. A já teda hledám, jestli to už je tady někde odemčený, ale myslím, že až potom. Bedny se zbraněmi se odemkneš nalezením potřebného počtu stránek rukopisu. Získáš dostatečnou palebnou sílu pro likvidaci nepřátel. Ano, to je to, co jsem říkal před chviličkou. Takže my teda musíme najít ty věci, které potřebujeme, aby jsme teda mohli se vrátit tam tomu, k tomu vrtu a přepsat realitu, i když to trošku může znít trošku tak komicky, ale opravdu to tak je. Tak a tady máme televizi. Oh hell, this isn't gonna be good. Is this on? How can you tell? I'm sorry, I'm not very good with gadgets. That's more like it. I'll be right with you. I just gotta do this one thing. I like it quiet. I bet you're wondering why this is happening. Why am I doing all this? Why am I so hell-bent on ruining your life? You're cramping my style. You've got money, fame, everything you could want. But you don't know what to do with it. I do. I'm getting all the things you never had the balls to go for. Having more fun, too. Do you know the real difference between us? I'm not afraid to be the center of attention. This poor slob's just collateral damage, really. I mean, beat some information out of him earlier. But this part? This is just for kicks. So quiet. Takže tady vidíte vždycky v těch televizích teda místo teda klasického poklidného Night Springs. Můžete vidět to, co pan Škravák dělá ostatním teda... Co dělá ostatním pánům. A není to pěkný, mně se to moc nelíbí, to co tady je jako. Tak. Vydrž. Tak, tady máte ta první věc. Ventil. A teda zkusíme ještě sebrat ty ostatní, co tady jsou. A dostat se k tomu vrtu. Tak, kde pak máme další? Pravděpodobně asi tamhle někde. Tak a jo, je to tady vevnitř někde. Wow. Jo, se na tohohle se nesmí, na tohohle pána se nesmí svítit, protože on se rozdvojí. A také to dělá furt dokola. Proto je lepší po něm střílet, i když vydrží na trošku víc. Tak já chci karabinu určitě místo brokovnice. Tak, vezmeme si CDčko. Které taky potřebujeme z nějakého důvodu, teda nechápu proč úplně. A teď už nám chybí jenom poslední věc. Počkej, ale já asi to vezmu tude přes to světlo, aby jsme si opět mohli doplnit.
Ano, tady je ten první part, je takový hodně prostě informativní, kde se toho strašně hodně dozvíme a není tady moc toho příběhu, toho jakoby samotného hraní, no. To bohužel bývá takhle, když se rozehraje nějaká nová hra, že jo. Ale no tak, kluci. Jo, vidíte, on je fakt dobrá, ta karabina. Tak. Tak, a vezmeme baterii. The man has found the battery, but it is empty. It will need to be recharged. Ano, a musíme teda si promluvit s Emou, aby nám teda nabila tu baterii. Můžeme to vzít takhle tudy? Můžeme, haha, bezva. Tak ještě než si s ní promluvíme, jo, můžeme si vzít teda znovu, tady ta bedna, ta se během vždycky chvíle doplní, což je super. I need this battery charged. No problem. Here you go. Thanks. Listen, I don't know what's gonna happen exactly when I do this. My memory's a little hazy. I don't even know what that means. All I'm saying is you don't want to come anywhere near the oil field, all right? This thing could get out of hand. In the middle of highly flammable materials. Great. I'll do my best to contain it. Just please don't turn out to be some kind of crazy terrorist guy, okay? Okay, I'm gonna go now. Wish me luck. Wait a sec, I want to ask you about something first. What did you mean with that my memory's a little hazy thing? I had a pretty rough time coming here. It was like being caught in a tsunami. I blacked out for a while. It's hard to explain. There's a barrier of sorts that I had to break through. I was lucky to make it here with my wits as intact as they are. So you might have brain damage, you're about to do great things with a magic piece of paper, and you came here from another dimension? No, I'm from New York. I was just visiting another dimension. Oh, yeah, okay. My bad. Ano, že jsi se vůbec plala, holka. Nezapomeň si doplnit náboje z krabice s municí. To jsme už udělali, takže to nepotřebujeme. Takže my si tam vrátíme k tomu poli. A přepíšeme tu realitu. Tak tamhle vidíme něco svítit, což si určitě pozbíráme, samozřejmě jak porazíme tyhle ty pány. Nepřátelským útokům se můžeš vyhnout dobře načasovaným stiskem tlačítka Shift, ano. What? To nic neudělalo. OK, mám myslet, že teda, že jo? Tak. Tak, pojďte kluci. A že to tady hlídáte, že jsme se už potkali před chvílí. Ale... musí to být. Tak, super. Ale já se vezmu spíš ten revolver, protože ona není moc dobrá, ta uzina. Tak, doufám, že už teď bude klid. Ano, tak, kluci. Tak. Wow. Nabij to, nabij to, nabij to. Nice. Že vidíte, oni sobě ani tu temnotu nemají právě, no. Kolo bylo na místě, ropa tekla potrubím, baterie byla zapojená, světla blikala, v přehrávači se točilo CD. Tak tady je vždycky napsáno, co musíme udělat, nebo respektive takový... jak to říct česky? A ne pomocník, klůčka, já nevím, jak je to česky, aby nám teda ukázali, co máme dělat. Takže pustíme CDčko. To je ještě lehký, to je z začátku, pak už to trošku těžší teda. Tak, tady dáme teda... vložíme tu baterii a zapneme ty světla. A dáme sem teda ještě ten ventil teda. Tak, super.
Tak, tady já vám asi pravděpodobně pustím nějakou jinou písničku, protože se že se bojím teda copyrightu v poslední době. YouTube na to je hodně citlivý. Nebo ne YouTube, respektive lidi, co můžou podat na vás copyright strike, takže pro jistotu tam dám nějakou jinou hudbu. A my se tam vrátíme zpátky za Emou, protože jsme přepsali realitu a shodili jsme ten satelit, který teda zničil to ropné pole. A uvidíme, co se vůbec s Emou stalo teda. OK, takže ona teda má trošku problémy teda. Ale no tak, teď. Tak, Emo v pohodě. O tak. Taky jsem se toho všiml, neboj holka. Tak. Co pak, ty po mně chceš jít? No to bych ti moc nedoporučoval teda. Tak. What the hell was that? Easy. I got him. You're safe. I need you to tell me what you know about him. The guy who looks like me. There was a party in one of the rooms. It was pretty wild. I'm not sure which room it was in. You didn't attend. No, I wasn't there. But it got way out of hand. Anyway, I heard that he went to the diner and there was a fight there or something. Maybe you could find out more from there. I got some keys that you could maybe use. You just happen to have the keys, huh? Fine. I'll take a look. Stay here. Like hell. I'm getting out of here as soon as you leave so I could close up this place and go home. Emma, you really want to stay here in the light? Yeah, thanks for the advice, but I'm not sticking around. Just go already, okay? Are you okay? I guess. Thanks for the help. Were those what'd you call them? The Taken? What are they? It's complicated. Short version, the darkness can take people over. That's why I had to destroy the oil derrick. Otherwise, they would have overrun the place. Wow, I didn't think you'd actually do it. I mean, I didn't think it'd work. That's crazy. Let me just try one more time at the risk of sounding like a broken record. It's bad out there. I don't want you hurt. You should stay put. Yeah, while you turn this place into an inferno, run around shooting things up and play some kind of weird games with your psycho evil twin. Don't get me wrong, you're nice for a weirdo. I'm impressed as hell by all of this, but enough is enough. I seriously just want to get out of here, okay? OK. Takže my jsme teda dostali klíče od toho bystra, kde teda by pravděpodobně teda měl být... se teda něco stalo, ale teda, co se bude dít v tom bistru, to nechám až na příště. Já vám velice děkuji za pozornost, doufám, že se vám tady to video aspoň trošku líbilo, pokud ano, určitě nezapomeňte dát palec nahoru, napsat nějaký pěkný komentář a já se vás budu těšit buď zde u Alana Wakea, nebo u jakéhokoliv jiného let's playe a ahoj.